Dobrý večer, Radku. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj všichni vlastně. Tak když jsem to nakousla, proč se teda neříká pokořit? Hele, já už teď zase je pravda, že po téhle expedici, kterou jsem teď prožil na Everestu a na Lhotce, tak jsem to přestal vyčítat novinářům a začínám jim říkat, že bohužel v případě Everestu už to můžou říkat, protože to, co se teď děje na Everestu, tak je opravdu vlastně to pokořování. No a jinak já samozřejmě vždycky říkám, že dobil, dosáhl, nebo vylezl, nebo zdolal, nebo něco takového, protože takovýhle hory se nedají rozhodně v žádném případě pokořit. U nás totiž Radek jako novináře neustále opravoval a říkal, že pokořit se neříká a nepíše, takže dneska už víme, jak to skutečně je. Můžeme se ale společně vydat na začátek té letošní cesty, jak to bylo, jak to probíhalo. Tak od začátku to probíhalo špatně, pak to dál probíhalo špatně, pak tam byl jeden dobrý okamžik, který neprobíhal špatně, to, že jsem vylezl, a pak už zase všechno probíhalo špatně, protože úplně do poslední chvilky, včetně opuštění Nepálu, kdy jsem musel platit vízum, který jsem platit nemusel, a kdy minulý týden úplná tyčka byla, že mě přišlo kargo, který je vykradený, tak prostě celá ta expedice byla taková nějaká divná. Ty karty ti moc nehrály teda pro tvoje štěstí, ale nakonec toho vrcholu bylo dosaženo. Byl to ale velký boj, je to tak. Zažil jsem expedice, které byly fyzicky náročnější, zažil jsem expedice, které byly mnohem nebezpečnější. Tahle ta byla prostě taková trošku na palicu. No. Já vím, že nebo teď skoro zpětně si uvědomuju, že jsem byl takový hodně ufňukaný, že jsem si jako furt stěžoval a tak dále, ale ono to fakt bylo blbý. No. A bylo to divný a bylo hlavně tam nepříjemný to, co jsem nečekal od začátku, že v největším táboře na světě, který je, že jo, protože pod Everestem ze strany Lhotce je to tam bylo 500 až 1000 lidí, jako. A v tom největším táboře na světě, který je pod 8000, tak je člověk sám, tak to byl takový zvláštní a nečekaný pocit právě. Když se na expedici člověk vydá sám, před tebou určitě ještě budou nějaké výpravy. Hodláš je také jako tuhle absolvovat sám, a nebo si k tomu někoho přizveš? Tak já jsem tuhle neplánoval letošní expedici osamocenou, že já jsem původně plánoval dokonce i jinou, já jsem chtěl jít na Annapurnu, ale když jsem pochopil měsíc před odletem, že ten Američan, s kterým jsem měl jet, že to nějakým způsobem vzdal, a tak, nebo se přesunul jinam, tak jsem Lhotce bral jako náhradní variantu, náhradní řešení. Je pravda, že příští rok se chystám pravděpodobně na Annapurnu a nevím, jestli mě tam nehrozí zase solo, osamocení, ale tady už na to budu připravený, že, protože ta Annapurna je hodně těžká, hodně náročná hora, nováčka tam člověk vzít nemůže a zkušení borci se budou možná potloukat jinde, takže je možný, že hned ta další 8000 mě čeká osamoceního, ale trošku jiným stylem jsem připravený to pojmout. No a uvidíme. No. Takže další expedice je zase naplánována na příští jaro? No letos, příští expedice na 8000 je plánuju na jaře, protože tam jsou dobré podmínky, lepší než v době toho podzimního monzunu. Ale na podzim se chystám do Himalájí ještě jednou, a to tady s dalším novým měšťákem, s Pavlem Jonákem, protože když jsem byl na expedici na Manaslu, tak jsem tam nedaleko viděl nádherný, asi 6,5 tisíc metrů vysoký kopec, a zkusil jsem právě Pavla
atakovat s tím, že bychom tam mohli tou stěnou prostoupit, protože podle zpráv, které mám, podle toho, co jsme okolo toho zjišťovali, tak touhle stěnou ještě nikdo nevylezl a Pavel je vynikající borec ve skále a v takzvaných big wallech ve velkých skalních stěnách. Už jsme spolu byli i v Peru, kde jsme lezli na nějaký 6000, 5000, no a tak pro něj to bude krok dál, co se týká té výšky. Pro mě jedna z nejlepších možností, nejlepších parťáků, jakýho můžu mít prostě na to lezení ve skále a chceme tam se pokusit opravdu výstup na 6000, asi 500 metrů, pro nás zatím bezejmenný kopec. On nějaký jméno má, ale nevím, zatím se nám nepodařilo zjistit jak. Takže si nedáš pokoj a nejenom 8000, ale i další kopce budeš neustále překonávat. Když by si zhrnul těch 12 8000, tak jaká byla ta nejtěžší? Dá se to takhle říct? Nedá, protože každá expedice je jiná a každá prostě v okamžiku, kdy se člověk vrátí, tak se mu zdá zrovna ta nejtěžší, ale možná byla ta nejtěžší. Na druhou stranu je pravda, že třeba když už bych vyloženě musel, protože se mě na tohle to občas ptají, že jo, tak jedna z těch nejnáročnějších byla moje druhá vylezená Kanchenjunga, ale hlavně ani ne tak výstupem jako sestupem, kdy vlastně jsem z té hory sestupoval úplně sám, úplně opuštěný a ty spolulezci nebo někdo pode mnou zlikvidoval vejškový tábory, ve kterých jsem měl tenkrát přespat a měl jsem tam zůstat několik dnů a já jsem vlastně ten sestup, který byl plánovaný na několik dnů, musel absolvovat během jednoho dne bez zásob, bez pití a tohle, tak to jsem se potom objevil dole hodně takový vyšitej, vyčerpaný a na pokraji si. Těch negativních zážitků, jak jsi naznačil, tak bylo za to poslední expedici hodně. Je tam ale nějaký moment, ze kterého má člověk skutečně radost? No tak. Kromě teda dosaženého vrcholu. Samozřejmě, potkal jsem tam několik lidí, s kterými už se znám z předešlých expedic, kteří jsou perfektní a třeba je zvláštní, že jeden z nejlepších lidí, který tady na téhle expedici jsem potkal, tak je Iránec, který pro náš evropský svět je tahle země nebezpečná. Člověk by si myslel, že jsou to všichni naši nepřátelé, ale prostě normální lidi, kteří jsou na celém světě, jsou úžasní a pohodoví. Bohužel vždycky tady tuhle ty problémy, které jsou tak mezi národama, mezi lidma, mezi náboženstvím a podobně, dělá jenom pár debilů a prostě tam dá se fungovat, je jedno, jestli je to muslim, buddhista, křesťan, bezběrec, jo, nebo jestli je to Pákistánec, Rus, Američan, když lidi chcou, tak spolu můžou fungovat. No. Můžeš nám ještě přiblížit, jak prožíváš to dosažení vrcholu, jaký to je? Jako my, co asi na 8000 nikdy nedalezem, tak si nedovedem představit, co to je. Ja, takže o 8000 se budeme bavit o vrcholech. No? Tam je to v podstatě takový úplně jednoduchý, protože člověk vyleze nahoru, když teda ten vršek pozná, rozezná, protože kolikrát se může stát i, že vlastně neví, jestli je to vrchol nebo není. Ale tam je jednoznačná první a základní myšlenka, která tam člověka napadne, že už nemusí dál. Jo? Tam není žádná euforie, tam je takový vyčerpání a taková zase ještě navíc, jako když tam člověk je sám. Jo? Třeba loni, když jsme byli s Petrem Maškem a s Liborem Uhrem na vrcholu Gašenbrumu dvojky, tak to bylo nádherný, že jo? Protože máš tam parťáky, jsou tam s tou kámoši, prostě, takže se můžeš o tu radost podělit, když to třeba jsem vylezl teď, tak samozřejmě jsem radost měl, cítil, tlačili se mi slzy do očí, ale na druhou stranu
Pak jsem tam řešil pár nějaký fotky, nějaký filmování, ale ten jsem tam letos hodně pozdě, už se blížila tma a musel jsem řešit a musím řešit jako první taky tu bezpečnou cestu dolů, protože dolů je ta cesta v podstatě důležitější než nahoru. Paráda, já moc děkuju za rozhovor. Už tady máme na pódiu pana starostu Michala Šmardu a místo starostu Stanislava Marka. Takže pánové, já vás tady vítám. A určitě byste chtěli Radkovi také něco říct a něco popřát, takže předáme mikrofon. Díky za mikrofon. Všichni vás zdravím, já jsem tady sice dneska dvakrát vystupoval, ale pozdravit jsem vás ještě nemohl, takže díky, že jste všichni přišli, i přesto trochu proměnlivé počasí, že jste tady vydrželi až do večera a čekáte nejenom na Radka Jaroše, ale i na Anu K. Radkovi Jarošovi bych chtěl popřát, aby ty dva kopečky, co mu ještě zbývají, tak aby v pohodě zvládl, protože je to úctyhodný výkon. A právě v té souvislosti jsme přemýšleli i s panem místostarostou o tom, že člověk, když je takhle daleko od domova, tak může přemýšlet nad opravdovými hodnotami, nad tím, co mu opravdu chybí a nad něčím, čím je zvláštní jeho domov a co mu takhle daleko, vysoko osamělého mu hora chybí. A proto, abychom mu tyto hodnoty připomněli, proto jsme pro něj vybrali takovýto dárek, který tyto hodnoty, které tady u nás máme, představuje. Takže, Radku Jaroši, aby si nikdy nezapomněl, co tady u nás doma je opravdu důležité. A aby si věděl, čím náš kraj vyniká, takže děkuju. Lidi se rozdělili různý, sám jsem slyšel různé spekulace, že tady bude se odhalovat socha, bude tady, já nevím co. A je tady prasa. Nebo. Což je v pořádku, jako jo. Je pravda, že tam v těch krajích člověk na těch prvních expedicích, které byly ještě navíc takový hladový, kde samozřejmě jsme neměli finance, neuměli jsme je organizovat a tak dál, tak kolikrát jsem noci člověk probudil a zdálo se mu sen a tak se probudil a sedl jsem si a zdálo se mě, že mám jedný ruce rohlík a druhý vašák, no, protože každý takovýhle pomyšlení na jídlo, který je prostě v Evropě a který je doma, tak a tam v Ázii není, tak je jasný, takže děkuji. Rád, dobrý večer. Já si dovolím Radku, pokud se mi podaří ten šampus rozdělat, si připít na to, že se zvládne a zdraví vrátil. Já jenom se přiznám k těm sochám a podobně, to byla trošičku moje vina, já jsem se jen tak na tiskové konferenci rozhodl, že těm novinářům trošičku tam odáme šišku. Takže to byl můj vtípek s tou mladou frontou a schválně čekal jsem, jestli to opravdu napíšlo o tom uměleckém díle, oni to napsali, což mě překvapilo. Ale ta šumka tady je proto, že nám jeden z kamarádů Radka Jaroše prozradil tady to malé tajemství, že se v noci budil a zdálo se mu hrubé, takže proto ta šumka. Takže já vám děkuju za těm, co to sledovali, tu expedici a třeba jsem tam mě pozbuzovali a podobně, tak děkuju a všem, co mi fandili a doufám, že když ne za dva roky, tak někdy díl se tady třeba sejdem nakonec opravdu 14, 8 tisícovka. U všech 14 u tý tzv. Koruny Himaláje, že to třeba vyjde a že to bude doma. Ano. Možná ještě naposledy, tak na ten koncert a na ty poslední dvě. Děkuji.
Hodně zdraví. Já si myslím, že přání Radka Jaroše, aby jsme se tady pak jednou sešli u té koruny oslav dosažení koruny Malají, tak je to cený mnohým z nás, protože jsme jako nohoví šťáci na Radka určitě těší. Takže Radku děkujeme a se nám ve zdraví vždycky pracuje.